utěšení. Vítr jsem v údolí mluvit slyšel, plul si tam v komínech zavřených chat, šeptal jim do oken o jaru, co si, o prvních kytkách, o zamčených vrat, o vonícím kouři ze zlámaných větví. Spadli, když zalech je sníh, a o suché trávě z loňského léta už na podzim uschla, jak včerejší hřích. Sázava, Sázava můj, můj nádherný kraj, je tiché mé, mé přesvědčení. Zlatá má řeko má, má písničko hraj. Tak rychle kolem nás se všechno mění. Zůstali přátelé z nejvěrnějších, i vlaky nám vyměnil čas. Kouřili z komínů a tál od nich sní, jak strašně stýská a jak stýská se z nás. Sázava, Sázava můj, můj rádný kraj, je tiché mé, mé přesvědčení. Zlatá má řeko má, má písničko hraj. Tak rychle kolem nás se všechno mění. Sázava, Sázava můj, můj nádherný kraj, je tiché mé, mé přesvědčení. Zlatá má řeko má, má písničko hraj. Tak rychle kolem nás se všechno mění. Městský lid pospíchal na představení ze všech stran. A když přišel jsem na náměstí, bylo tam plno. Znalci Valšurova Rozmarného léta samozřejmě ví, že takto spisovatel parafrázoval vystoupení kouzelníka Arnoštka. Ale já to stejné mohu bez problémů použít na vystoupení skupiny Příbuzní, kteří teď sedí vedle mě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A rád bych se vás zeptal, co pro vás, kteří těch festivalů za léto určitě objezdíte spoustu, znamenají letní festivaly? No, je to takový bezprostřední přímý kontakt s diváky, je to takový jiný trošku proti normálním běžným koncertům. Prostě sejdeme se, uvidíme se s kapelami, kterýma se míjíme na koncertech. Nezevšední vám to právě tím střídáním velkého počtu festivalů za sezónu, které musíte objezdit? Naopak, my objíždíme jenom spíš ty větší, jako je třeba Telč, Zahrada, Svojšice a Folkovej Kvítek a tak dále. A je to jedna z mála příležitostí, kdy se můžeme sejít s tátama na pódiu. Na každém tom festivalu jsou jiní lidi. Po každý se chovají jinak. Někde jsou fantastický, někde jsou dobrý a někde jsou, a to je hodně zmála, teda špatný. To je hodně zmála. Tady to patří do té první kategorie. Ano, právě. Já bych se chtěl zeptat přímo na Telč. Už tady zazněla vlastně z tvých úst podruhé. Co pro vás znamená telčský festival? Příjemný prostředí, krásný náměstí a znamená to vlastně zase takový nástup do práce po dovolené, že jo? Protože vlastně začínáme koncertovat, začínáme jezdit po dalších festivalech a po normálních tohle, skončí nám vlastně dovolená. A to je krásně řečeno, že to festivalové hrání, že to je vlastně dovolená. Tak na tu krásnou telčskou tečku.